My víme, že je tady hodně práce. Jenom, že tahle neskončí nikdy. Nemusíš nic, nemusí být všechno perfektní. To máš pořád teplotu. To se nedivte, že jste unavená, to by skolilo i mladší. Tohle není normální unava. Ve skutečnosti je to tady. Vaše paní patří do léčebny. Já přece nejsem blázen. Paní na úklid, chodila by každý týden. Připadá ti, že to nezvládám? Premiéra filmu Vedlejší příznaky. V neděli večer na jedničce.